FKS. Fukushima. Fluorem kontrolovaná syntéza. Ferdinandovi katalyzované spermie. I to by mohly být názvy této přednášky, ale bude poněkud děsivější. A tak jsem se rozhodl, že ji neprozradím hned na začátek. Celá tato přednáška bude taková divná, protože bude vedená pomocí příběhů, povídek, básní. No ale já už nebudu zdržovat a dovolte mi, abych sem na pódium pozval Jakuba Kubečku. FKS, fluorescenční korelační spektroskopie, Jakub Kubečka. V laboratoři jsem já, dítě, stálo, splna hrdel křičelo. Budiž bych jen trochu málo, něco o pohybu makromolekul vědělo. A v čem tkví tyto moje chtíče? No například při léčbě nemoci. Chtěl bych svými znalostmi pomoci a zhoubné bující se nádory přemoci. Takový nádor se třeba jedovaté soli bojí. Taky do polymerní nanočástice vsypeme, zacpeme si nos a takhle ji pozřeme. Nanočástice tělem běží, nádor pilně hledá. Ha, už tě vidím, jdu si pro tebe, ty mrcho hnědá. Nanočástice zasype nádor solí. Au, au, toto bolí. Nádor chcípne. Zhasnou jeho oči rudé. Díky této metodě člověk zdravý opět bude. A v čem je tedy problém? My totiž nevíme, jak rychle to celé běží, jak rychle se soli sypou, což by se dalo vysvětlit právě jejich dynamikou. To je však otázka, na kterou malé dítě odpověď neví. Tak snad se nám v brzké době nápomocná osoba zjeví. Malá šedá, tváře divé, pod plachetkou osoba. Smrac úsejí line, hlas vichřice podoba. Pokud malé dítě znát chceš, jak dynamika makromolekul funguje? Odpovědí na tvou otázku jest fluorescenční korelační spektroskopie. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil, jak funguje taková fluorescenční korelační spektroskopie. Potřebujeme k tomu monochromatický zdroj záření, laser. Tak. Náš malý fluorofor, který při průchodu fokusovaným objemem svítí. Laserový svit na fluorofor svit. Já na tebe posvítím energii, ty vyzáříš energii, budem si kvit. Jo? Tak ten malý fluorofor prochází tím fokusovaným objemem a my právě z doby, jakou tam prochází, dokážeme zjistit jeho dynamické vlastnosti, jako je rychlost, difuzivita a tak dále. Bohužel polymery obecně nesvítí, ale my na ně můžeme tento malý fluorofor navázat a tím je nepřímo detekovat. Názorný příklad. Muž s kreditní kartou prochází obchodním centrem. Pokaždé, když zaplatí, zaplatí kreditní kartou a ta pípne. Jo,
Ta pípne, jo? Ta, takže muž jde, koupí si rohlíky, koupí si párky a jde domů, jo? Tak. Takovým krásným příkladem polymerní ženy je tato princezna. Je tato princezna. My na ní můžeme tento fluorofor navázat. Nějakou syntézou, jo? Tiše. Můžeme fluorofor navázat takhle na tu makromolekulu na její střed, případně na její postranní řetězce. Ač tak či onak procházejí spolu obchodním centrem. Pozor, tentokrát determinuje pohyb páru žena. Takže jdou, kupují střevíčky, kupují korálky, boty, sandále, no zkrátka boty. A teď jdou, koupí si ještě nějaký prstínek ve zlatnictví, zapomněli samozřejmě na žabky, že jo. Jdou, staví se na desert a jdou domů. Tady z tohoto krásného příkladu bylo vidět, že dynamika a pohyb makromolekul je mnohonásobně pomalejší, složitější a v některých případech i nákladnější. A jak v tom figuruji já ač ve středu či v neděli, sestavují matematické modely, které by byly pro tuto analýzu vhodné. A snad některý z nich experimentátorům vhodné.